se Radek Bakalář, je mi 23, skoro. Kouzla dělám nějakých 13 let, tanec nějakých 9, takže pak se to začalo prolínat a já jsem se to snažil nějak spojit dohromady. Dobrý večer. Dobrý večer, poroto. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, vy jste přišel plný energie, což je dobře. Jo, a kolik vám je let? 23 a jsem nezadaný. Dobrá informace. Teď jsem pochopil, proč jste sem přišel. Jste si sem přišel zainzerovat malinko. Trošku no, já chci mít radost z toho, že jsem tady. Jo, někdo, kdo by s váma radostně žil, že jo? Chápu. Tak my se těšíme. Jo? Tak já taky. Děkuju vám hrozně moc. Děkuju. Já si myslím, že nebudeš dlouho nezadanej. Ale přítelkyně bude mít trošku problémy, protože teď asi nebudeš mít čas, protože jsi fakt neuvěřitelný. Děkuju moc, jo. Díky. Oh. Díky. To, čo tomu budem vyčítať, je asi, že to bolo ako čínske menu, veľmi veľa malých myštičiek. Tu na trošku tanca, tu na trošku zábavy, tu na trošku komunikácia s publikom, to tam všetko bolo. Tu na trošku, nič, nebite ma. Tu na trošku kúzla. Keď to viacej zosyntetizuješ, bude to dobré. To je vec, ktorá môže fungovať aj vo Vegas, pretože talent máš. Jednoznačne. Pro mě to nemělo chybu a ode mě máš velké ano. Děkuji. Moje rozhodnutí bude... To je jasný. Pardon. Já si to tady přepočítávám, jestli dovolíte. Bude ano. Děkuju. Ja dám áno s tou veľkou poznámkou, čo tu mám napísané, aby sme to zosynchronizovali, dali ďalej, pretože toto nemusí stačiť na to ďalšie kolo, na tie finálové kola. Tak zatiaľ áno. Já teda slibuju, že se do toho pustím a spojím to dohromady. Dobrý. Teď se takový do kamery řekl věk. 23 let, Radek Bakalář. Zálivy.
Kouzla, tanec, šachy a matematika. Kuřák, nekuřák. Příležitostný. Ideálna partnerka. Zatím není. Nějaký požadavky na ní máš? Velký? Back. Na 15. Jo, tak jo, mějte si, čau. Taďal. Tak jo, pojď. Ty jsi zmagornej úplně. Ne, doľava tam. Do těch dveří. Tam. Si vyčaruj východ, však ty to vieš. Čau. Blázen.